Aldo? Aldo, seš tam? Jo, tak jsem tady v tom špindlu na svaťáku na pláni, člověče, ale vůbec nevím, kudy to pošlem, to Enduro X-Race. Já myslím, že to necháme asi až na léto, protože i teď to budou hrozný jatka v tom sněhu. Takže se měj pěkně a vidíme se pěkně za tepla. Trochu jeden ušatej. Čau, jsem Mirka z Autor Enduro týmu. Právě se připravuju na novou sezónu a na obhajobu v seriálu Enduro X-Race. Rád bych vás pozval na všechny enduro závody, protože se v nich koncentruje to nejlepší z MTB a hodně vás posunou v ježdění. Čau.